Tak dobrý den, já vás zdravím u dalšího z našich Namir videí. Dneska si představíme tuhletu parádní sekačku Solobay Alco 5271. Jedná se o takovej mezistupeň mezi vlastně základní řadou Premium, co vlastně Alco vyrábí, a tou nejvyšší řadou Solobay Alco. Tady ten model vlastně používá všechny ty jejich prvky. To znamená, když budu konkrétní, premium řada vlastně vychází z highlineového šasí. To je vlastně to, co vidíte tady. Nejedná se tedy o klasický šasí, ale jedná se o zvýšený šasí, který má vlastně mnohem větší proudění vzduchu, až o 30%, a má zvětšený vlastně tunel výhozu do koše. Dejte pozor, o vám něco vypráví. Takže díky tomu ta sekačka vlastně dokáže sbírat vyšší trávu a dokáže vlastně i vyšší trávu mulčovat. Takže vhodná sekačka i na chaty, chalupy, kde vlastně přijedete třeba za 14 dní, potřebujete vlastně posekat nějakou vyšší trávu, tak určitě tohleto je spolehlivý stroj, který se s tímhletím poradí. Čili máme tady silný motor od Briggs & Stratton 875 AXC, to znamená pěkný, silný, s velkým objemem 190 kubíkovým, velký krouták, takže silný motor, který v kombinaci s tím šasím opravdu dokáže odvíct velice slušnou práci. Co se týká vlastně kol, tak ty jsou kompletně v ložiskách, mají vlastně ocelový výstuže, takže to je ten prvek, co jsem zmínil vlastně u té Solobay Alco řady, která tohleto používá. Další prvek ze Solobay Alco řady je v podstatě slitina hliníku vlastně v uchycení řidítek. To je velice důležitý, protože vlastně díky tomu ta sekačka je fakt bitelná, odolná, a to, co se vám stává třeba u levnějších sekaček, kdy po 5 letech třeba používání ty řídítka jsou takový vyčvachtaný a není to úplně příjemný i na tu práci potom, tak tady to se vám určitě u tohohle stroje nestane, jo? Protože ta bytelnost je tady zaručena. Navíc to teda umožňuje vlastně polohování, kdy jsou tady tyhle ty klik systémy, a kdokoliv v rodině si vlastně ten stroj půjčí, tak si ho může nastavit do požadované vejšky. Taky velice příjemná věc, a už to padá právě do toho, do těch prvků vlastně řady Solobay Alco, protože klasická řada Premium tohle to vlastně nenabízí. Čili další vlastně věc. Co se týká vlastně potom nastavení vejšky, to je tady centrálně, takže naprosto komfortně přijdu k sekačce a vlastně pomocí páky si nastavím požadovanou vlastně vejšku toho sečení. Máme tady na tomhletom už zase, to je vlastně jakoby prvek z té řady Premium, a zase když budu přeskakovat na řadu Solobay Alco, tak máme tady právě síťkový koš, klátkový, který v podstatě je vhodný právě na nějaký ty hrboly, nebo když sečete třeba ve svahu, tak díky tomu vlastně ten koš se dá zmáčknout a nevyskočí vám, tak je to praktičtější. Jo, co se týká ovládání té sekačky, máme tady krásně vlastně pogumovaný rukojeti, to znamená opravdu velice komfortně i na nějaký delší práce se s tím jako dělá, je to příjemný do té ruky. A co se týká třeba toho ovládání, tady vlastně už toho moc neuvidíte, protože nový motory vlastně od Briggs & Stratton už nemají nastavení vlastně otáček, je tam automat, který si to reguluje. Tak je tady pouze vlastně variabilní pojezd, jo? Čili můžu si regulovat mezi 2,5 a 4,5 km v hodině tu rychlost. Takže ovládání naprosto, naprosto jednoduchý. Dost vás se ptá, že vlastně v rodině bude sekat buď někdo třeba starší, nebo žena, nebo zkrátka někdo, kdo třeba nemusí úplně mít sílu a ten švih pro ten start vlastně té sekačky. U tohohle modelu se rozhodně nemusíte bát. Tenhle ten motor vlastně má automatický sytič, je tam vlastně přímo na té nálepce výrobní napsáno Ready Start, to znamená opravdu ten start je jednodušší, je tam ten automatický sytič, ta šňůra nemá takovej vlastně odpor, takže kdokoliv z rodiny ten stroj dokáže nastartovat. A pak díky tomu komfortu silná kovová variabilní převodovka, díky tomu sečení, tomu šásku a té výbavě celkový, tak opravdu ten stroj dokáže používat třeba i žena i v těch horších podmínkách. To znamená právě na té chatě, chalupě, když vám to třeba přeroste, anebo na právě nějakým hrbolatým terénu, kde třeba většinou řekne, hele, běž a běž to posekat, chlap veme sekačku a jde sekat. Jo? Takhle si myslím, že i žena, která se toho nebude bát, tak bez problémů s takovýmhle dělníkem to dokáže. Jo, co se týká vlastně letošní sezony 21,
Máme tady nějakou nepříjemnou situaci pandemickou. Samozřejmě není to jenom o zahlcených nemocnicích, kterých nám je samozřejmě velice líto, a zdravotnicích, ale je to samozřejmě i ohledně vlastně výroby, kdy vlastně výroba nám hodně zpomaluje. Je to už citelný, jsme teďka na jaře. My naštěstí jsme velká firma, děláme velké předobjednávky, takže zboží minimálně pro ten start bude dostatek. Jo? Ale co se týká budoucnosti, tím myslím průběh sezóny, doporučuji zákazníkům, který stroj mají vybraný, se rychle rozhodovat a objednávat. Jo? Dokavať ty zásoby jsou, dokavať jsme schopní vydávat. Mohlo by se totiž v průběhu sezony bohužel stát to, že třeba na tu sekačku budete čekat, což určitě nikdo nechce, když potřebuje sekat, tráva roste, že jo, potřebujete sekat, tak nechcete čekat, potřebujete pracovat. Takže doporučuji řešit rychle. Takže s výběrem sekačky vám velice rádi poradíme. Naštěstí jsme stále otevřený, čili můžete nás navštívit na prodejně osobně. Jsme tady chráněni všichni, takže není problém s respirátorem pobavit se o výrobku, o sekačkách a o funkcích. A nebo samozřejmě nás můžete kontaktovat telefonicky, tam mám taky rádi všechno vysvětlíme a poradíme. Takže děkujeme, že koukáte na naše videa, držte se v této nelehké době a zase příště někdy. Naschledanou.